Čau, já zdravím u mého dalšího videa. Dneska se to nebude týkat hry Shake Sem Fidget, ale taková zábavní, ani ne hra, takový trik. Potřebujete k tomu pouze jednu věc. A je to Palestina nebo nějaký šátek. Já se v klidu dokouřím cigáro, takže mi dejte chvíli. A nepůjdeme na to, ale to kouřím, tak se to zpátky ukážu. Běhla nám 1 minuta, já se tu dokouřím, ještě takový kusek. A my jdeme na to. Jak říkám, potřebujete Palestinu, složíte si na menší čtverec, řeknete té dotyčné osobě, jaké číslo od 1 do 5, ať se myslí, ať vám ho potom řekne. Tak dejme tomu, že já se nikoho zeptám, i když tady nikoho nemám, jaké chci číslo, například 4. Nadzvednete trošku, poklepete po ruce, obtočíte ruku tak a vezmete šátek a bum, číslo 4. Jo, je to takový primitivní trik, někdo to zkusí, někdo ne. Nejlepší je to zkoušet s šátkem. A já to zkusil na učitelku ve škole, docela se tomu smála, smál se tomu dokonce i ředitel, jak jsem učitelku neschytal, takže to určitě zkuste. Určitě to nebudou žádné špatné reakce, pokud nemáte špatné kantory, neboli učitele. A ukážu vám teď můj účet Shake Sem Fidget. Takže zatím. Můj účet Shake Sem Fidget, na kontě mám 7 hop a 18 vyhledáků. A je to nový účet, založený včera. Můžete vidět můj nick, Bolšisvek, level 14, je to na s1.svgame.cz. Tady si ukážeme výbavu. Helmutu mám sílu, co dává 9, brnění 62, epické brnko Supermana, všecko 10. To jsem získal dneska, sílu štěstí 14, brnění 114. Dále tu máme bodky se silou 3, kterou už potřebuji nové. Dále tady mám brutální meč, sílu 10, štěstí 8. Tady mám štít inteligence 6, síla 4, 25% zablokování, sílu 4 prsten, náramek, síla 9 a štěstí 7. A nakonec ego nahrnění brutality, což je síla 10. Dále nabíráme do tohoto cechu, jméno cechu Good of Var, cechovní bonusy pevnost 41, zlatý poklad 146% a taktéž máme instruktor. Vůdce cechu je, hned vám to ukážu, je to Charminio, zástupce je Bosfel, potom je Don Orcanus a Kizáč. Tyto můžete kontaktovat, jestli chcete do cechu. Jinak naše cechovní kasa plus houbičky, kolik máme, což činí tuto částku. A cech je na pozici 332, pardon. Tak to bude asi tak všechno a já se s vámi loučím a doufám, že se vám tento díl líbil. A to bude vše. Čau.